Těžko najdete dítě, které nikdy nemělo třeba angínu. Antibiotika jsou léky, které jsou u mnoha nemocí vhodné, či dokonce nutné. U některých rodičů ale vzbuzují vášně a panuje kolem nich také spousta mýtů. I proto jsem pozvala odbornici na slovo vzatou, která vysvětlí vše potřebné. Kdy se antibiotika předepisují, jaké chyby v jejich podávání dětem děláme a že máme občas třeba zbytečný strach. Vítám vás u dalšího podcastu časopisu Maminka. Naším hostem je magistra Michaela Bažantová, tisková mluvčí České lékárnické komory a praktikující lékárnice. Dobrý den. Dobrý den. A také maminka tří dětí. To jsem zapomněla. Tak nám nejdřív povězte, určitě vaše děti používaly antibiotika a žijí. Samozřejmě, ani my jsme se antibiotikům nevyhnuli. Všechny tři děti žijí, jedno je už dospělé. Tak pojďme na to, teď už trošku ne tak legračně řekněme, ale vážně. Kolem antibiotik panuje spousta mýtů, rodiče dělají asi nějaké i chyby v užívání, my bychom to dneska měli uvést na pravou míru. V jakém případě jsou antibiotika potřebná, kdy se předepisují? Mě napadá taková ta typická angína, na to si pamatuju. Antibiotika se předepisují na všechny bakteriální infekce, které jsou patogenní. Bakteriální infekce mohou postihnout jak dýchací cesty, ale tak třeba močové cesty. A v tom případě se používají. Nepoužívají se na virózy, na chřipku, nepoužívají se na běžná nachlazení a nepoužívají se ani na COVID-19. Ten COVID mě napadl samozřejmě taky i viróza. Určitě jsou dvě skupiny rodičů, aspoň co tak znám i ze svého okolí. Jedna taková ta, která propaguje, napište nám ta antibiotika, ať je tu dítě hned zdravé, a jedna taková ta, která se jich naopak bojí. Pojďme možná ještě výčet těch nemocí trošku zkonkretizovat. Kdy je to opravdu potřeba? Jsou to opravdu angíny, jak jste jmenovala, a různé stafylokokové, streptokokové infekce, infekce močových cest a další bakteriální infekce, i třeba kožní. Uh-huh. Je to tak, že taková nemoc se objeví náhle, nebo je k ní nějaká cesta od té virové infekce, nebo je to různé? Je pravda, že když má někdo virovou infekci a je to nějaká výrazná virová infekce, jako třeba chřipka, tak lékař může posoudit ten stav pacienta tak, že může i předepsat i antibiotika, a to jako prevenci před tím, aby se nerozvinula další superinfekce, která už může být bakteriální, anebo pokud se nějaká bakteriální superinfekce už vyvine. Mm-hmm. Takže to jsou takové jakoby různé případy. Já si i pamatuju, když byly děti malé, tak jsme občas třeba, když jsme přišli v pátek paní doktorce a řekla, vypadá to tak nějak, napíšu antibiotika, uvidíte o víkendu. Takže i takovéhle případy jsou možné. Dneska většinou to pediatři řeší trošičku jinak. Za prvé mají dostupné diagnostické metody, které mají přímo v ordinaci, to je CRP, testování. A za druhé, radši si vás pozvou ještě jednou, antibiotika pediatři většinou už do zásoby domů rodičům nepíšou, ale jak říkáte, někdy se ta onemocnění může vyvinout a přestože to ze začátku může vypadat jako běžné nachlazení, tak se z toho může ta bakteriální infekce vyvinout a pak jsou opravdu na místě antibiotika. Můžeme popsat takovou typickou návštěvu ordinace toho pediatra, kdy potom rodič zamíří k vám do lékárny. Vidí to občas i na první pohled, nebo je třeba nutný ten CRP test? Tak samozřejmě některé ty bakteriální infekce mají asi klinický nález třeba v krku, který ten lékař posoudí. Já lékař nejsem, jsem lékárník, takže do tohohle úplně nevidím. Ale říkám, používají i ten CRP test a v případě, že si nejsou jistí, anebo když se ta infekce opakuje, mohou použít i třeba odběr výtěr z krku nebo kultivaci moči a vlastně na základě tohoto už laboratorního vyšetření, na jehož výsledek ti pacienti třeba musí čekat 2-3 dny, tak nasadí přímo konkrétní antibiotika podle toho, která bakterie se v tom výtěru anebo v té moči objeví. Mm-hmm. Ještě takové ty situace, kdy třeba si úplně nejsme jistí, že ten lékař to opravdu vidí v tom krku a maminky pak čile diskutují a říkají, třeba to bylo zbytečné. Povězte nám, paní Bažantová, můžeme se na dobrého pediatra spolehnout, že třeba tu angínu opravdu pozná z toho krku? Já nejsem lékař, jak už jsem říkala, ale jestliže doktor určí, že má dítě užívat antibiotika, je dobré ho v tomto poslechnout, důvěřovat a opravdu ty antibiotika užívat a především je doužívat. K tomu přesně přijdeme, to jsou některé ty rodičovské chyby. Pojďme k vám do lékárny, dostali jsme recept,
předpis. Obvykle to bývá sirup u těch malých dětí, tak přijdeme do lékárny, možná nám popište, co bude následovat a co by nám i ten lékárník měl říct. Tak především ten lékárník zhodnotí, jestli ta dávka odpovídá věku a hmotnosti dítěte, a ten antibiotický sirup v 99% připravuje v tu danou chvíli, kdy přijdete do té lékárny. Je to proto, že antibiotika jsou poměrně složité organické sloučeniny a v tom vodném roztoku sirupu se rychle rozkládají. Proto se připravuje ten sirup v okamžiku, kdy přijdete do lékárny, a mezi tím předepsáním, přípravou sirupu a začátkem užívání by měla uplynout co nejmenší, nejkratší doba. A i po tom naředění to antibiotikum musíte nějakým způsobem skladovat, třeba většinou v lednici, ale někdy některé mohou být i mimo lednici. To vám všechno lékárník řekne v té lékárně a můžou se užívat jenom po určitou dobu, protože právě i v té lednici ta organická sloučenina antibiotika v tom vodném roztoku se znehodnocuje a snižuje se její koncentrace v tom roztoku. Mm-hmm. Jaké další informace by nám měl podat? Takže ohledně toho skladování, ohledně toho, že asi máme jít rychle domů, dát je do lednice, potom asi i k tomu užívání, i když nám to řekne, předpokládám, i pediatr. Samozřejmě lékárník vám musí podat znova tyto informace. Je to o tom, jakou dávku užívat, jak s tím sirupem zacházet, v jakém intervalu užívat to antibiotikum, jak dlouho užívat a také jak dlouho ho užívat a ještě také, jak užívat ten lék se stravou nebo v souvislosti třeba s nápoji nebo doplňky stravy. Mm-hmm. Jaké třeba v tomhle děláme chyby ohledně těch nápojů, doplňků stravy a podobně? Tak některá antibiotika je vhodné podávat na lačno, do prázdného žaludku. A někdy mají lidé spojené slovo nalačno s tím, co jim říká lékař. Když jdete nalačno na odběr krve, tak vlastně vám lékař odebere krev a i hned, jakmile vystoupíte z té ordinace, tak můžete třeba sníst rohlík. V lékárenství a u užívání léku nalačno znamená trošku něco jiného. Proto já radši používám 30 minut před jídlem. Protože ještě potom, co to antibiotikum nebo ten lék, který vám lékárník doporučí užívat nalačno, je vhodné nic do toho žaludku nepřijímat. Protože ten lék je v tu chvíli v žaludku a je dobré, když je tam sám. Vy už jste zmínila další takovou věc, která se týká délky užívání antibiotik, protože antibiotika dokáží asi rychle ulevit. Možná mi řekněte, za jak dlouho můžeme čekat účinek u těch dětí? Tam to záleží na typu antibiotika. Těch antibiotik je opravdu asi 7 nebo 8 různých skupin a podle toho, do které skupiny to antibiotikum patří, tak třeba cítíme úlevu za 2 dny, ale někdy za 4, za 5. Nicméně to, co jste řekla vy, je strašně důležité. To antibiotikum prostě musíme užívat určitou dobu. Antibiotika totiž fungují jinak než třeba nosní kapky nebo léky na bolest. Antibiotika fungují tak, že zastavují anebo zabíjejí růst bakterií. Ty bakterie jsou malé organismy, mikroorganismy, jednobuněčné, které se poměrně rychle množí, ale mají krátký život. A právě aby jsme zastavili ten růst té bakteriální infekce, tak je potřeba, aby ta antibiotika působila na ty bakterie v různém stádiu jejich života po určitou dobu, dokud některé ty mikroorganismy z té infekce v tom těle jsou. Mm-hmm. Čili asi taková častá chyba je, dítěti se udělalo za 3 dny dobře, už je to v pohodě, už to můžeme vysadit. Setkáváte se s tím? Řekla bych, že to je jedna z nejčastějších chyb. I to, vy jste řekla, za 3 dny. Většinou těch antibiotika jsou na 7 dní a některá i na 10. A já považuji za chybu, i když maminka třeba má ty antibiotika na 10 dní, podává dítěti a podává je jenom 8. Prostě užívejte je po tu dobu, po kterou určí lékař. Má to své opodstatnění. U bakterií je to tak jako u ostatních organismů. Ty nejsilnější jedinci vydrží nejvíc. A pokud nebudete užívat ty antibiotika dostatečně dlouho, tak se nezbavíte těch nejsilnějších, kteří se zase začnou množit v tom organismu a může se vám ta infekce vrátit. Mm-hmm. Děláme jako rodiče ještě nějaké další chyby ohledně třeba způsobu užívání těch antibiotik, sirupů, možná u těch malých dětí je to takové nejzásadnější? Tou další chybou je vynechání dávky. To se stane. Jsme všichni lidi, máme svůj program, něco se do toho pravidelného režimu může vloudit. Takže
Může se stát, že místo v 8 dáte antibiotika v 9. To se může stát. Je důležité tu chybu co nejrychleji napravit a vrátit se zpátky k tomu původnímu intervalu. To znamená třeba, když máte antibiotika už po 8 hodinách, tak ideální interval je v 8, ve 2 a v 10, protože k tomu nemusíte ani vy jako maminka vstávat. A když vlastně místo v těch 8 to dáte v 9, tu dávku raní, tak další dát zpátky v ty 2 hodiny a vrátit se k původnímu intervalu a zase doužívat ta antibiotika. A pokud se vám opravdu stane, že ty antibiotika, ta antibiotika úplně vynecháte jednu dávku, tak já už doporučuji volat lékaři, protože samozřejmě v tom vynechaném intervalu se opět začaly ty bakterie množit a lékař rozhodne, jestli náhodou není vhodné prodloužit ještě tu dobu užívání antibiotik. Výborně, to jsou asi hlavní informace. Další, co mě napadá, antibiotika rovná se nějaká probiotika nebo něčím to doplnit? Aspoň si pamatuju, že mi vždycky v lékárně poradili, máte doma probiotika, kupte si probiotika, tak co radíte vy? Průjem je, může být jeden z vedlejších účinků antibiotik. Je to především o takzvaných širokospektrých antibiotik. Některá antibiotika i pro děti nebývají širokospektrá, u těch není nezbytně nutné ta probiotika užívat. Ale pokud vám lékárník doporučí ty probiotika užívat nebo podávat dítěti, tak je dobré je podávat. Je dobré je podávat od prvního dne, oni totiž fungují jako prevence těch zažívacích potíží. Nefungují jako jejich léčba. Čili nečekat na průjem, ale předejít mu. Tak, předejít mu a užívat je po celou dobu a ještě třeba 2-3 dny po ukončení léčby antibiotikem. Je nějaká dobrá doba po antibioticích, po té dávce nebo před? Alespoň 2 hodiny od dávky, jak před, tak po užívání. Na co se vás rodiče nejčastěji ptají v lékárně, když si vyzvedávají antibiotika pro děti? Jestli je mají uchovávat v lednici? Jestli je mají doužívat. Potom někdy se stane, že třeba jsou tam nějaké ty nežádoucí účinky nebo vedlejší účinky, takže třeba nás kontaktují i kvůli tomu, že nějaký nežádoucí účinek. Pokud nastane taková situace, že je nějaký výrazný nežádoucí účinek, často bývá kopřivka nebo alergická reakce, to se prostě vyloučit nedá, protože každý lidský organismus je jedinečný a na různé léky každý z nás reaguje jinak, tak v tom případě lze, aby maminka tu léčbu antibiotickou sama přerušila. Ale okamžitě je vhodné kontaktovat lékaře, aby to věděl a aby tu bakteriální infekci začala léčit jiným způsobem. Poslední věc, která mě napadá, režim po nemoci, protože jakmile dítě bere antibiotika, už to není jen tak nějaká taková ta dvoudenní virózka, tak co byste poradila všem rodičům, jejichž děti dobrali antibiotika, aby zůstali už zdravé, pokud možno? Já bych jim doporučila, aby probiotika dávali delší dobu než antibiotika a aby to dítě nechali ještě třeba týden bez tělocviku, pokud už je školou povinné, aby ho nezatěžovali, aby mu nechali vlastně režim, který vyhovuje tomu dítěti. Každé dítě, každý lidský organismus se regeneruje jinak rychle a některé ty zátěže, především fyzické, můžou způsobit, že to dítě potom bude unavené, anebo rychleji podlehne další infekci. Moc děkuji za veškeré skvělé informace, které jsme k antibiotikům dostali. Naším hostem byla Michaela Bažantová, tisková mluvčí České lékárnické komory a praktikující lékárnice. Mějte se krásně, na shledanou. Na shledanou.